dnešním videu budeme sledovat 12-letou Denisu Škodovou. Baví ji zpěv a herectví. Ráda stojí před kamerou, učí se texty a improvizuje. V životě chce být herečkou a ničím jiným. Tak jo, Deniso, ukaž, co v tobě je. Ahoj holky a kluci, já jsem Denča, jsem tady na castingu Bambule TV na moderátorku. Je to tady skvělý, jsou tady skvělí lidi a jsem trošku nervózní, protože bych to chtěla strašně moc vyhrát. A je to tady super a už se těším, až budu předvádět to, co jsem si připravila. A svůj pořad bych chtěla mít takový, aby tam byly buď to nějaký, jako abych se malovala třeba na Vánoce nebo na Halloweena a předváděla různé věci o těch Vánocích, třeba jak rozbalu dárky nebo tak, a říkala nějaké informace, anebo druhý varianta by byla, že bych chtěla nějaký pořad o mazlíčcích. Tak ahoj! Zombie. Kde pak jsi? Tady jsi! Jsi tak roztomilý! Pojďme na procházku! Zatleskej a Zombie se za tebou rozběhne. Zombie, Zombie, tvůj nejroztomilejší kamarád! Zkuste hádat, jaký je první svátek nejbližší. No přeci Halloween, a proto jsem si dneska připravila dýni, kterou budeme společně dlabat. Já už ji mám teda vydlabanou, takže si jenom vyřízneme. Ty jo, to moc nejde. Já už to. Jsem zvědavá, jak bude vypadat, protože vždycky mi to někdy ujede, ale vy určitě budete šikovnější než já. Svátek se slaví 31. října. A slaví se převážně v anglicky mluvících zemích. U nás se teda moc neslaví, u nás se slaví dušičky. Je to hotový, takhle nějak vypadá a určitě můžete mít svoji vlastní fantazii, můžete si udělat třeba i uši, můžete si dát na ní třeba sluchátka starý nebo mobil. A určitě si můžete dát na parapet třeba a nebo si můžete strašit spolužáky ve škole. Jako druhý vám ukážu, jak se namalovat na Halloween. Vezmeme si černý stíny a uděláme si takhle kolem oka kruh. Já jsem si připravila ještě nějaký barvičky, druhý. Ty si udělám červenou. Nějaký takový nákres, abych věděla potom, kam si mám dát umělou krev. Potom si vezmu umělou krev. Můžete si tam dělat buď to i víc na místě, nebo rozetřít. Já si to udělám, abych tam to měla víc. A takhle můžete strašit děti ve škole. Jo, to zvládnu. Jo, už se představila se, jak by to mohlo být. Ahoj holky a kluci. Jste taky někdy tak přejedený jako teď já? A už máte plný zuby těch mobilů, toho volání a hraní her? Já mám nápad. Můžeme si jít spolu zacvičit. Dáme pryč cukroví a tohle bude lepší. Dobře ty Lily, už jsi začala cvičit, tak já se k tobě přidám a ukážeme holkám a klukům, jak na to. Jako první se rozcvičíme. Stoupneme si na podložku a budeme kroužit trupem. To už si myslím, že by stačilo. Teď se protáhneme. A ještě se můžeme vyhrbit jako kočička. Nebo jako pejsek. Už jsme rozcvičený, si vezmeme Činku. Počkat, Činku? Tu přece nemám. Ale mám Lilinku. Lili, pojď sem. A jdeme cvičit. Přesunuli jsme se na stadion a ke sportu nesmí chybět běh. Takže já se stoupnu do téhle dráhy a poběžím, protože tohle dráha má 500 metrů. Jdeme na startovní čáru. A 3, 2, 1, teď! Teď poběžím s Lilinkou. Lilinko, pojď! Lilis!
Bylinko, pojď. Nad psem nikdy nevyhraju. I zimní sporty jsou dobré, ale to si ukážeme až v příštím díle. Doufám, že jste se z dnešního videa poučili, že je lepší sportovat a nebýt na mobilu a jíst sladkosti. U dalšího videa si ukážeme další sporty. Tak ahoj! Yeah. Yeah.